Je Fellaini nejhorší hráč v historii Manchester United? V dnešním videu si ukážeme mýtus, jestli Fellaini dává goly a zároveň kolik. Řekneme si, jestli je to nejhorší přestup v historii Manchester United. Vrátíme se k tomu, jakým stylem ho využívali různí manažeři. Ukážeme si jeho ideální pozici a zaprousíme i do toho, proč je tolik hejtovaný. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbale Tradition TV. svého příchodu vzbuzuje Feliny různé emoce. Spousta fonoušků ho nemá rádo, jiní se ho zastávají, ale určitě to není hráč, který vás nechá chladným. Z mých pondělních rozebrán víte, že prostě příliš jsem o vládce neměl, ale i to je příliš jednostranný pohled. Na jednu stranu ano, měl jsem obrovskou radost, když odešel do Číny, jo, nebudu tady říkat, že ne, ale na druhou stranu to není o tom, že bych neměl rád samotného Felajnyho, protože neexistuje žádný hráč, ke kterému bych choval nějakou zášť a ho prostě nějakým způsobem neměl rád. Spíše než k jeho osobě jsem cítil frustraci k jeho používání to byla pro mě největší frustrace a následně to ode mě schytával právě Fela, protože to byl on, kdo byl na hřišti. A některé výkony byly fakt naprosto tragické, ale ne vždycky za to mohl on. Dnešní video ale bude komplexnější a pokusím se na případ Felainyho podívat s nadhledem a trochu jinak. Jinak, jaký je váš názor na Felainyho? Dejte mi vědět do komentářů, co si myslíte o Felajném ještě předtím, než začneme samotný video. V první řadě je tu mýtu zvaný Felajny dává góly. To, že ve fotbale spoustu mýtusů je nám asi všem jasný, ale i pokud by nám nebylo, tak postupně začnu bořit i další mýtus, takže můžete být v klidu. Je to taková klasika. Někdo sdílí na Facebooku něco, co pokládá za fakt a následně se to šíří internetem, až se z úplného nesmyslu stane všeobecné tvrzení nebo všeobecná pravda. Stejně tak, jako to bylo s Felinem. Asi nebudu daleko od toho, že jste si taky mysleli, že Feline nedává hodně gólů, nebo minimálně jste to někde slyšeli a někdo vám to řekl. Jaká je ale realita? V dresu United vstřel v jedné sezóně Premier League více než 6 gólů. V jedné jediné sezóně. Navíc to byla sezóna 2014-15, tedy před čtyřmi lety. Na grafice můžete vidět i jeho další střelecký příspěvky v ostatních sezónách v Dresu United. Můžeme vidět, že ve dvou sezónách střelil jeden gol, dvakrát dokonce vyšel střelecky na prázdno. <laughs> může by někdo vysvětlit, jak s těmahle statistikama může být považovaný za gólového hráče? Dvě sezóny, žádný gol. Dvě sezóny, jeden gol. Ty vole, vždyť ve čtyřech z šesti sezon nestřel ani dva góly. Ani dva góly ve čtyřech z šesti sezon. To je více než 50% těch sezon. A on nedal ve, ve více než 50% nedal ani dva góly v Premier League a přesto je považovaný za golového hráče. Tohle je prostě totálně směšný, že s podobnýma statistikama je označovaný za golového hráče a můžeme krásně vidět, že stačí sdílet nějaký nesmysl na internetu, lidi z toho chytí a už to berou jako fakt. Nebuďme takhle naivní a ověřujeme si aspoň věci, zda jsou tak, jak je reálně čteme a jestli jsou jako reálně pravdiví. Já budu samozřejmě postupně vyvracet i další mýty, ale nemůžu reagovat na všechno. Takže zkuste si podobné věci ověřovat i sami a nebuďte jenom ovečky, které opakují něco, co prostě vidí na internetu, a je to vtipný nebo jim to připadá, že je to pravda. Jo. neveřte všemu, co se reštete prostě na netu. Není to vždycky pravda. Lidi si tam můžou napsat, co chtějí. A z toho taky vznikají přistupové spekulace. Statistiky způsobení United jste tedy viděli, ale můžete si říct, že mu nesl přestup do velkého týmu, byl špatně využívaný, ale v Evertonu byl válec a goli vždycky dával. No dobře. V jeho poslední sezóně v Evertonu tomu tak opravdu bylo. V daném roce totiž střelil 11 gólů a na dalších 6 přihrát. To jsou bez sporu fantastická čísla a za podobné statistiky by se musel stydět žádný záložník. To, že Felajny není záložník, je věc druhá, ale k tomu se ještě dostaneme v průběhu videa. Podstatné je, že tahle sezóna pro ně byla naprosto průlomová. Jak tomu ale bylo v ostatních letech, kolik gólů dával mimo tuhle životní sezónu, na grafice můžete znovu vidět konkrétní statistiky. Tohle, že jsou čísla gólového hráče, v tom Evertonu, kde měl být ten gólový, kde měl vystřelit a jít do United jako prostě gólovej top hráč, kromě jedné životní sezony nepřekonal v Evertonu v Premier League ani jednou metu pěti gólů. Jenom v jedné sezóně prostě. Jakože sorry, ale tohle už fakt není ani vtipný. <laughs> Přijde mi směšný, když si uvědomíme, že byl doteď dlouhodobě označovaný za gólového hráče. Dobře, byl to záložník, který je špatný v kombinaci, který má pomalovou přechodovou fázi, ale bojuje a dává góly. Bojování je pravda, góly. Ah, na tohle si snad už odpovíte sami, už nepotřebujete snad můj radu na tohle. Doufám teda. Tímhle bych uzavřel tu první část videa teď už snad se všichni zhodneme na tom, že Fellaini není gólový hráč a jestli vám někdo bude tvrdit opak, jen mu s úsměvem pošlete tohle video a řekni, podívej se kámo, pak přijď a omluv se. <laughs> Každopádně, kdyby měl někdo zase chytrý keci, tak ne, neříkám, že by se záložníci měli hodnotit pouze podle gólů, je zde mnohem více faktorů. Problém je v tom, že Falajný je v ostatních faktorech úplně mimo a nikdy nemůže hrát středního záložníka. Hráč, který neumí přihrát, nemůže hrát uprostřed zálohy. Jeho úspěšnost přihrávek 32% proti Liverpoolu bude asi navždy legendární a z pozice středního záložníka jsem asi nikdy neviděl horší výkon. Není to ani o tom, že by Falajny nějak hodně kazil přehrávky. s výjimkou tohle zápasu v Liverpoolu, kdy ho prostě Napadali a v momentě, kdy ho napadají, tak on není schopný absolutně přihrát. Ale většinou měl Finley docela vysokou úspěšnost přihrávek, ale primárně šlo o to, že to byly přihrávky na 2 metry. Bylo to přihrávky do strany, kde to prakticky skoro ani nejde skazit, to už fakt musíte být úplný retard, abyste to skazili. Ale nebyla tam ža žádná nadstavba, ani ne nadstavba, ty vole, na nadstavbu, ale ani přihrávky na úrovni Clevelandho, který aspoň byl byl schopný se pohybovat a přihrát občas dopředu dobře, většinou přihrál do strany, ale i když přihrával do té strany, tak to mělo nějakou rychlost. Mělo to intenzitu, bych řekl. Intenzita je to správné slovo. Prostě ta hra se nějakým způsobem pořád pohybovala v určité rychlosti. Problém je, že s Flynem se to taky pohybovalo v určité rychlosti akorát o 10 stupňů horší, než prostě i třeba s tím klevelem. A tohle je prostě problém, že Felajiny byl považovaný za toho golového hráče a omlouvalo se, že v přechodové fázi neudělá vůbec nic. Jenomže on, když ty goly nedává a k tomu si přisteme tu přechodovou fázi, tak proto ta moje kritika. Nechci tu Fellainiho ale jenom hejtit. United měl i dobrý chvilky, ale pro moderní fotbal je absolutně nepoužitelný na více než 15 minut závěru. Z mého osobního pohledu klidně Felajny mohl zůstat a pořád by byl velice důležitý hráč, protože v momentě, kdy zbývá 15 minut do konce a potřebujete dát gol, je Felajny naprosto ideální hráč. Ne kvůli tomu, že by ani dal gol, ale kvůli jeho největší přednosti, což je udělat zmatek ve vápně soupeře. Na jednu stranu je to vtipný, že jeho největší přednost je udělat zmatek, ale v závěrech zápasu se podobná vlastnost může velice hodit a v tomhle Felajny je opravdu jedinečný a je to něco, co týmu reálně pomůže a v tom závěru zápasu je fakt důležitý, o tom jako žádná. Problém je, že prostě za žádnou cenu nemůže nastupovat základu. Protože tím prostě trpí celý tým a nemůžete ani hrát dobrý fotbal. Je to prostě úplně unreal, abyste hráli kvalitní, rychlej, ofenzivní, nebo klidně i na protiútoky, ale prostě fotbal, který vás baví, který má myšlenku a který má rychlost a intenzitu. Pokud máte uprostě zřiště Felajnyho, automaticky se s takovým na fotbale můžete rozloučit. Styl, jakým ho využívali trenéři United, škodil nejenom samotnému týmu, ale i Felajnemu. Zkrátka s hráčem, kterému trvá takovou dobu se otočit s míčem a přihrát dál jak na 2 metry, nemůžete nikdy chtít rychlou přechodovou fázi. Částečně je Fellainy takový symbol negativní éry United, i když on sám vlastně za to ani tolik nemůže, tak se stal symbolem téhle éry pod Moesem, Fanchálem a Muríněm, protože přišel vlastně jako první hráč a on byl takový ten často kritizovaný hráč a... Nějakým způsobem se prostě stal symbolem téhle éry. Za mě osobně Fellainy není špatný hráč. Není. Pokud toho využijete správně, je velice dobrý, je nadstandardní, je speciální a dokáže mu opravdu pomoct. Může být rozdílovým hráčem. V průběhu celého roku opravdu je pro mě Felajny hráč, který může být rozhodující. Ale pouze na ty závěry zápasu. Ať už potřebujete bránit výsledek, nebo naopak dotahujete. V obou případech je Felajny ideální žolík a... Za mě je jenom problém, že on se tímhle způsobem využíval hrozně málo a až moc často hrál v základu a nebo když šel do hry, tak šel příliš hluboko. On prostě má být na pozici podhrota staženého útočníka, který je neustále ve vápně soupeře. Co nejdál od vlastní branky, co nejdál od poloviny hřiště, aby prostě se vůbec nezapojoval do nějaký přechodové fáze nebo nějakého zakládání pod útoku. To prostě on tam musí být úplně pryč. feliny není prostě záložní, jo, takže on musí se pohybovat v pozici útočníka. Jo, a hrát na styl krauče, s tím, že samozřejmě on může bojovat uh, uprostřed hřiště, dokáže vybojovat uh, spoustu míčů, dokáže vyhrát spoustu osobních soubojů, ale musí to být pod útočníkem, aby z, z jeho vyhraných soubojů potom mohli těžit jak samotný útočník, tak podrotoví hráči, ať už jsou to křídla nebo další střední záložníci. Například třeba Pogba si může nabíjet z druhé vlny, ale Tohle je prostě něco, co se nedělo a když už, tak se to dělo extrémně málo. Navíc je Felajny docela prase, takže je to prostě hráč, proti kterýmu nechcete hrát. Vemte si, že 80 minut makáte, jste unavený a na posledních 10 minut s nastavením tam naběhne Felajny, který vás pokope, ve vzduchu proti němu nemáte šanci a souboje s ním jsou fakt cítit. Občas vás třeba zatáhá za vlasy jako Genduziho, ale pointa je taková, že jeho přítomnost je zkrátka cítit. Pokud se ale podíváme na zálohu ve složení Pogba Matyč Feliny, tak ho přítomností byl nejenom Pogba, na kterém byla veškerá odpovědnost a hru musel tvořit prakticky sám a neměl si s kým přihrát, ale ještě horší to bylo pro Matiče, protože díky pohybovým nedostatkům Fellainiho musel Matič hlídat mnohem větší prostor. Druhým faktorem byl herní styl Fellainiho, který ho přeturčoval k tomu, aby se tlačil do vápna soupeře, což je na jedné straně samozřejmě naprosto správně, ale na druhou stranu to znamená, že za sebou nechával příliš mnoho volného prostoru, což byl problém po defenzivní stránce. To znamenalo více defenzivních povinností pro Pogbu a primárně taky pro Matyče. No a ten se z toho prostě mohl zbláznit, protože ruku na srdce ani Pogba není defenzivně nejzodpovědnější, takže najednou to vypadalo tak, že se po odražené míči objevila obrovská díra uprostřed hřiště, kde byl chudák osamocený. Cený matič. To jsou faktory, které se U Feli často nezmiňovaly, ale i tohle byly částeční problémy pod Muriněm. Ale o tom zase až můj knížce, protože pomalinku, ale jistě píšu kapitolu Murína v Manchester United a rozebereme tam nejenom Felejnyho, nejenom Pogbu, nejenom Ibru, ale prostě celý působení Murína v Manchester United a myslím si, že to bude taky dost zajímavý. Předběžně říkám, že by tak kapitola a celková, celkově nová knížka mohla být hotová přibližně v Dubnu, ale určitě vám dám víc info, protože zatím sám nevím, jak mi to půjde. Ten hate na felu je ale docela přirozený. I já osobně jsem na ní několikrát nadával, ale na druhou stranu to není úplně jeho vina, což už jsem v tomhle videu zmínil. Vždy to byl hráč, který na hřišti nechal všechno, takže si určitě zaslouží poděkování, protože dělal, co bylo prostě v jeho silách. Nikdy se nevzdal, nikdy se nestěžoval, nikdy nehrál na půl plynu za tohle je mu potřeba určitě dát respekt a popřát hodně štěstí do budoucna v dalším působení. V Číně bude pro lidi zajímavá atrakce, určitě tam bude mnohem populárnější a myslím si, že z tohle pohledu si tam bude prostě život užívat. Dejte mi vědět do komentářů, co si myslíte vy o jeho přestupu do Číny. Já to vidím jako velice pozitivní krok jak ze strany United, tak ze strany samotného Felinyho, protože je mu 1.30, jde si vydělat, jde si zlepšit své jméno po marketingové stránce a jde prostě do Číny ze sebe udělat hráče, který bude více populárně vnímaný. Ale dejte mi vidět do komentářů i váš názor, co vy si myslíte o tomhle přestupu, jestli měl třeba zkusit ještě něco v Evropě nebo je to správný rozhodnutí. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr ze zvonečkem a pro dnešek už je to všechno. Tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.